Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska to máme hodně zajímavé video, na který jsem se těšil hodně dlouho, protože jsem ho chtěl natočit už tak půl roku zpátky, ale v tu dobu jsem na to neměl prostředky. Jak jste v názvu mohli vidět, dneska vám ukážu svoji manga boxet kolekci. Dřív jsem bohužel neměl tolik boxetů, ale teďka už jich mám nějak 14, takže vám mám co ukázat. Předtím, než si tedy ukážeme moje kousky, tak bych vám chtěl říct, proč je boxet skvělá varianta k nákupu. Boxet je prostě krabice, která je hezká, má v tom nějaký bonusy a do té se vejde hodně manga volumu A díky tomu jsou ty mangy o dost levnější, než kdybyste je kupovali samostatně. Proto vždycky, když lidem radím, co si mají koupit, tak vždycky první doporučuju manga boxety, protože ty jsou nejlepší varianta. Samozřejmě já je nekupuju jenom kvůli tomu, že se to vyplatí o dost víc, ale hlavně kvůli tomu, že se mi strašně moc líbí. Prostě když máte knihovnu a potom máte místo, kam mangy prostě nedáte a dáte taté boxet, tak tak němu vypadá o dost víc hezky. Třeba tady mívám jeden boxet, který je za mnou u každého videa a jak můžete vidět, teď když tam není, tak je to takový prázdnější, takže proto se mi to hrozně moc líbí. Ale nebudeme to zdržovat, jdeme rovnou na moje manga boxy. City. Začal bych prvním boxetem, který jsem si kdy koupil. A ty, co mi slouhu díl nebo úplně od začátku. Tak ví, že můj první boxet byl One Piece. One Piece boxet 1. Snad to světlo není tak strašný. A já ten boxet prostě žeru. Tady můžete vidět za mnou. Je moje One Piece kolekce. A čekám na boxet 3, který si pořídím hned, co bude in stock, klidně za 4000. Tady ten boxet jsem koupil ku podivu za strašně levno. Koupil jsem ho za 2800 korun, úplně nový, ve slevě, na českém book depository. To je prostě neskutečný. A když si to spočítáte, tak se vám to strašně moc vyplatí. Bohužel teďka tady ten boxet je nedostupný a podle mě už se nebude pohybovat za méně než za 3500 korun. Tady budou probíhat snad nějaký záběry, ten boxet je prostě nádherný a já ho úplně žeru. Má to i nějaký bonusy, má to tam chapter navíc a poster. Zůstaneme u stejné série a další boxet, který mám, je One Piece Boxset 2. Tady ten boxset se mi podle líbí ještě víc než ten Boxset 1, je to prostě úžasný. Bohužel, když mi to Bůh depozitory poslalo, tak mi to poslali poškozený, jak tady můžete vidět. Je tam prostě jenom taková promáčklina, není to nic strašného a já jsem ten boxet musel řešit tak, že mi ho prostě poslali a když mi to přivezl kurýr, tak jsem musel zaplatit celo 1500 korun a ještě nějaký poplatky. Tak jsem psal na Book depozitory, ať mi to proplatí, protože to je něco strašného, že místo toho, abych platil nějak 3600, tak jsem měl platit pět tisíc, to je prostě ne. Proto jsem mi napsal e-mail, že chci, aby mi poslali peníze z toho zpátky, což udělali a rovnou jsem jim tam nafotil, že mi to i zničili, ale řekl jsem, že nehodlám to nějak řešit a nechci, aby mi posílali peníze, ale oni, když jsem jim tam poslal fotku toho tý promáčkliny, tak mi napsali, že mi dají kolik 30% dolů, takže jsem ho měl nejenom za 2000 něco, to je prostě úžasný. Takže One Piece mě vlastně vyšel strašně moc levno a jsem strašně moc rád. Teď ten box set je prostě nádherný. Se jako box 1, tak to v sobě má bonusový chapter a nějaký poster. Další dva boxy, které jsem si koupil jako druhý po One Pieceu byl Dragon Ball Boxed 1 a Dragon Ball Z. Dragon Ball Z bohužel teďka nemám, Bohužel Dragon Ball Z nemám, ten jsem prodal Senseiovi Kotulovi z Manga Collectors a naštěstí on mi ten boxet prodal zpátky a čekám, než přijde Dragon Ball Z, který mi taky pošle zpátky za stejnou cenu. Tady ten boxet je hrozně malý, má to jenom 16 volumek, ale je to prostě OG Dragon Ball, který já žedu. Bohužel je poškozený, když jsem ho prodával, tak byl ještě v pohodě, když jsem ho kupoval ještě zpátky, tak byl taky v pohodě, ale když jsem ho přivážel a potom jsem ho zvedl za tu uchytku, která je prostě slabá, zničená, tak se mi to tady rozpůlilo, jak můžete vidět. Samotný boxet se mi prostě strašně líbí, je tam samotný Goku, Samozřejmě, jako ty předchozí boxety, má to o sobě bonusový chapter a ještě poster. Další boxet, který mám, taky je Silent Voice boxet, který obsahuje 7 vlomek a kompletní sérii. Boxetík je takový malinký, levný, koupil jsem za nějaký 12 korun, bohužel jsem taky řešil, co to mi proplatili. A obsahuje to zápisník šoko, do který psala vlastně ty zprávy těm spoužákům, aby ji rozuměli. Teď ten boxet neskutečně miluju, je to jeden z mých nejoblíbenějších, protože je nádherný a hlavně Silent Voice strašně moc miluju a je to jedna z mých nejoblíbenějších manga sérií. Sice film miluju víc, ale Mance se jsem dal 9 a plus 10. Poslední menší boxet, který mám, je Nausicaa boxet, který obsahuje dva velký hardcovery, který budou tady někde na fotce. Ty hardcovery jsou hrozně moc kvalitní, hrozně moc tlustý a těžký, ale ten papír se mi v nich moc nelíbí, ale i tak je to fajn. Tady ten boxetík můžete se za nějakých 1200 korun, což je hodně dobrá cena. Tady ten boxet se mi z líbí asi skoro nejméně ze všech, co mám, ale prostě je to fajn boxetí, který si může dovolit úplně každý. A zároveň si chci radši přečíst tu mangu, než abych koukal ten film. Další boxet, který vlastním, je Bakuman Boxet 1 až 20 kompletní série. E, toto udělal autor Death Note, takže je to hodně známá série. Je to vlastně od tvůrcích mangy, takže na to se hrozně moc těším, že mě takový téma hrozně moc zajímá. Jediný důvod, proč jsem to ještě nepřečetl, tu série, protože to je prostě jak light novela, to je hrozně dlouhý. Volumko se čte klidně hodinu a půl a to já tohle nemusím, protože tolik čas na čtení nemám doma. Boxet sám o sobě se mi strašně moc líbí. Ta bílá s modrou prostě tam sedí. Obsahuje to takový divný chapter, který není ani z této série, ale podle mě to je od stejného autora, takže to neznám, to vám bohužel popsat. nemůžu, ještě jsem to nepřečet a taky to obsahuje pěkný poster. Cena tadyto boxetu se dříve pohybovala okolo 2000 korun až 3000 tisíc korun, bohužel aktuálně je podle mě out of stock, nebo za hrozně vysokou cenu. Já jsem ho naštěstí koupil díky Vojtovi, kterýmu strašně moc děkuju za hrozně nízkou cenu a díky tomu tady ten box si můžu vlastnit. Teďka si ukážeme strašně známou sérii, kterou miluju, kterou jsem přečetl asi do týdne a půl a má to 74 volumek a můžete to vidět tady, tady, tady a to je Bleach. Vlastně Bleach box set je jedna, jak můžete vidět, tady to je asi můj nejmí oblíbený boxet. Je takový malinký. Já mám radši ty stojatý boxety, který vám ukážu za chvíli, ale celkově tady ten boxet mi přijde trošku low budget, ale když je ve slevě, tak ho seženete i za 2000 korun. Obsahuje 21 volmek, poster a samozřejmě bonusový chapter. I když tady to je asi můj nejmí oblíbený boxet v mé kolekci, tak i tak je hodně fajnový a nikomu se může strašně moc líbit. Ofus. Ale od stejné série vlastním Bleach Boxet 3. Bohužel, jak můžete vidět, rovnou jsem přeskočil na trojku, protože Boxet 2 ještě nevlastním, což mě hodně mrzí. A objednal jsem ho na Booktuku, který mi drží objednávku už 3 měsíce a furt to není dostání. Ale to vůbec nevadí, ty volunka mám, takže až dostanu ten Boxet, tak volunka prodám a nechám si Boxet. Ale, teď ten Boxet 3, jak je na to, tak se mi strašně moc líbí. Tady ten boxy můžete vidět většinou tamhle za mnou uvidí a je to nejhezčí boxet v mé kolekci Ichigo tam vypadá fakt BDS vzadu kde jsou všichni kapitáni tak to taky vypadá BDS, já to prostě žeru. A když ten boxet otevřete, tak to tam má zase artwork Ichiga, který je 10 z 10 a taky je tam menu z Zaraki, který na vás kouká smrtelným pohledem. Boxet za mě 10 z 10 je těžší, je kvalitnější a všem ho doporučuji. Další boxet, který je strašně těžký, má asi 10 kg, tak je Akira boxet, který je pěkně kvalitní. Otevírá se ze zhora, jak můžete vidět. A tady ten boxet, na rozdíl od ostatních, obsahuje hardcovery. Tyto hardcovery mají i přebaly, který prostě žeru a zároveň to obsahuje Akira Artbook. Akyru jsem ještě celou nepřečetl, přečetl jsem nějaký tři volumka, ale plánuju to dočíst. Je to prostě klasika. Zhledově je úžasný a všem ho doporučuji, protože kvalitní, když si počkáte na slevu, tak ho seženete za nějakých třeba půl tisíce korun jako já, jinak se prodává klidně za pět tisíc. Jsme tu u předposlední série, kterou mám v boxed verzi, a to je samozřejmě Naruto, který ho každý zná. Naruto jsem ještě nepřečet, třikrát jsem viděl anime, takže samozřejmě vím, o čem to je a teď tu sérii neskutečně miluju. Kdo se kouká na můj My Anime tak ví, že Shippuden mám jako 10 z 10, protože tu sérii prostě žeru. Sice to není něco kvalitního, ale prostě to moje srdcovka a to mi nikdo nesebere. Tady ten boxet 1 je podle mě možná nejhezčí. I boxet 3 se mi hodně líbí, ale Fakt nevím, nedokážu se rozhodnout. Co se mi na něm nejvíc líbí je předech, který je zelený a je tam OG Naruto. Po stranách je Sakura a Sasuke. A vzadu můžete vidět celou kru. Tento boxet obsahuje 27 volumek, poster a samozřejmě bonusový chapter. Bohužel Naruto boxety jsou hrozně moc out of stock, a už hrozně dlouho jsem je neviděl instok, takže budete muset hodně dlouho čekat, než to seženete, anebo zaplatit obrovské částky. Já jsem viděl jeden čas, že Bleach se prodával celý za 28 tisíc a Naruto za nějakých 30 něco, takže to je příšerný a vůbec to nekupujte, když podle mě většina to peníze nemá, protože to je strašná cena. Teď, když na to koukám, tak tady ten boxet, který teďka vám ukážu, je podle mě na stejné úrovni jako Bleach Boxet 1 a to je Naruto Boxet 2, který je prostě zase takhle vodorovně naležato. A mně se to prostě nelíbí. Celkově ten artwork to není takový úžasný. Na boku je Sasuke, na druhém boku je Naruto, což se mi docela líbí a vzadu je celá crew. Tady ten boxet obsahuje nějakých 20 volumek a bonusový chapter a poster. Přijde mi takový méně kvalitní, ale to nevadí, že první a třetí boxet to vynahrazuje. A teďka tu máme poslední boxet Naruto a to je Naruto boxet 3. Jak jsem říkal, tady ten boxet se vyrovná boxetu 1, protože tady vepředu ten Naruto vypadá skvěle, po stranách zase Sakura a Sasuke, ale proč se mi tady ten boxet líbí, stejně jako u Bleach boxetu 3, je, že ve je prostě ten Sasuke s Narutem, jak tam jsou rozpůlený a jsou tam spolu, to vypadá prostě fakt 10 ze 10. Boxet je kvalitnější, což jsem rád, obsahuje Shippuden, který neskutečně miluju. A teďka tu mám poslední boxet ve své kolekci a to je Ouran. High School House Club. Tady to je krásně blíží, je růžový boxet. A mně se to líbí, ta růžová je nádherná. Bohužel tady tu sérii neznám, ještě jsem ji nečetl a koupil jsem ji na doporučení od Clarion. Zároveň to obsahuje 18 volumek, takže se to dá přečíst docela rychle a je to hodně dobře hodnocená manga. Boxet sám o sobě mi přijde takový méně kvalitní, ale to tolik nevadí. Volumky vypadají skvěle a prostě miluju z let volumek. Co to obsahuje navíc je House Club zápisník, který podle mě nikdo a co se dělat, je to tam, tak to má. Teďka neoficiálně poslední boxet, který vlastním, tak není manga boxet, ale anime boxet. A to je boxet Full Metal Panic, který jsem koupil na advíku a vypadá tak prostě fajnově, už trošku odrbaný, ale to mě tolik nevadí. Obsahuje 4 CD a když jsem se na to koukal, tak prý by to mělo být v angličtině, ale napis tam je v němčině, takže až to zapnu, hodím to do DVD, tak zjistím, jestli to je v angličtině nebo ne. Zkusím teď do DVD, pokud to bude v němčině, tak to prodám, protože to pro mě je zbytečný vlastně, když to ani nemůžu koukat. Takže pokud umíš německy, tak mi napiš, třeba se domluvíme na ceně. Samozřejmě to musím zkusit. Tak tomu videu by to bylo vše. Doufám, že se vám líbila moje manga boxet kolekce. Doufám, že se vám ukázala nějaký dobrý doporučení na boxy, ty, které byste si mohli koupit taky. Všechny mám rád, kdybych je neměl rád, tak bych je dávno prodal. Ještě jsem mýval Rosario Vampire boxet, který byl úžasný. Podle mě jsem ho považoval za nejistší boxet a měl jsem ho vystavený tady místo blíče, ale celkově jsem přečetl mangu a to se mi nelíbilo. Takže ten boxet mi přijde úžasný, ale obsah v tolik ne. Taky mi můžete se do komentářů, kolik boxetů vlastníte, který to jsou, protože taky potřebuji nějaký doporučení na boxety, který třeba neznám. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr a těším se na vás u dalšího videa. Čus.